prestižní ocenění v mezinárodní architektonicko-urbanistické soutěži na řešení zástavby podél nábřeží Tarase Ševčenka v Moskvě získali nedávno čeští architekti ateliéru Kasua SRO. Jejich návrh byl mezinárodní odbornou porotou uznán za třetí nejlepší v konkurenci 37 týmů, které svůj návrh odevzdali. Vypisovatelem soutěže byl Svaz moskevských architektů ve spolupráci s developerem Moskva City, přičemž úkolem této ideové soutěže bylo najít prostorové a funkční limity lokality, která je situována v těsném sousedství novodobých mrakodrapů Moskva City. Naším záměrem bylo vytvořit jakousi protiváhu stávající zástavby, která je výšková, a vlastně vytvořili jsme protipol této výškové zástavby v podobě horizontální zástavby podél celého nového nábřeží. S cílem vytvořit jakési oddychové plochy pro Moskvany, právě pro tu vertikální zástavbu, kde se většinou nacházejí funkce administrativního charakteru a obchodního charakteru. Takže se snažíme vlastně vytvořit takový klidnější protipol, který reaguje na Moskva City. Oddychové plochy, jako jsou kinosály, kulturní stánky, hotely, restaurace či wellness centra, jsou přitom umístěny ve dvou dlouhých budovách, které připomínají oční víčka. Návrh vlastně měřítkově vychází z moskevské architektury nebo z měřítka Moskvy, které je přece jenom odlišné než například v Praze. To znamená, že my jsme navrhli ten dům přes 200 metrů dlouhý, nebo jeden je 200 metrů, druhý je 300 metrů. A v neposlední řadě teda tam vznikají, nebo jsme navrhli veřejné prostory, které vytváří místo výhledu na Moskva City, která je vlastně přes řeku, vlastně naproti. Výsledky soutěže budou městem Moskva použity pro zadání jejího druhého kola. Do něhož jdou čeští architekti jako jedni z favoritů. Dál budeme pokračovat v našem návrhu a budeme ho rozvíjet.